Čau lidi, vítám vás u třetího díla našeho Let's Playe. Nevím, co v tomhle díle budeme dělat, takže se nechám překvapit. Tak jo, skončili jsme dolováním. Tak též téhle činnosti můžeme pokračovat. Tak sválně, jestli něco vykopem. To je příšerně pomalý. Nechci si zničit ten naničený krumpáč. A máme zrovna štěstí. Narazili jsme na jeskyni a tam určitě bude hodně věcí. Hele, tam bude určitě někde láva. Nebo to je od té torče. A to je jedno, hlavně, že tady je železo. 1, 2, 3, no tak na krumpáč, když to vypálíme nový, máme určitě a můžeme zničit ten starý. Sakryš. Kde mám ty? Nemám. Sakryš, to půjde až někam k bedrocku. Takže našli jsme obrovskou jeskyni. Tak tu rozhodně prozkoumáme. Problém je, že nemáme torče. A jeden z východů. Co akorát to pěkně zarostlo. Dřevo. A sakry, když máme jenom trošilinku dřeva. Ale dobrá zpráva je, že už nám vyrostlo jedno obilí. Nechám ale prvně dokácet. No, první si vykácím tyhle stromečky. Tohle bude stačit určitě. Tak a hurá na tu megáckou jeskyni. Torčky máme. Takže můžeme pokračovat. Jo. Jestli tam nám jdeme diamanty, hodně diamantů, aspoň 3, no to není hodně. Aspoň jak nám to stačí na diamantovou výzbroj. Tak samozřejmě nedělal bych si jak nějaký debil lopatu, jo. Při diamantů železo. Oh why? Železo. A já to jestli jste slyšeli tenhle opravdu divnoučký zvuk, tak to je tím. Oh. Zlato. Redstone. To si tady rozhodně osvětlím. Takovou jeskyň. A hned ve třetím díle. To by člověk neřekl, že bude mít takový štěstí. Takovou už si za chvilku z toho železa, co máme. No. Takže jo, potom si asi ze zlata udělám nějaký botečky nebo něco, protože nástroje stojí za prd. Že ani pomalu nemá cenu těžit.
Další železo. Jako ten železný krumpáč už si nemusím dělat nouzy, když už mám tolik železa a uhlí nemám, ale můžu to něčím taky jiným vypálit. Ale tohle vede už nahoru. Hustá jeskyňka. I když nemám Optifine v tomhle díle ještě jsem si ho nenainstaloval, tak podle mě ani v celku lagi nemám. Tady téhle jeskyně se určitě někdy vrátíme. No teď se v první řadě musím rozhodně dostat domů. Další železo. To rozhodně musím rychle vypálit. Akorát by došla hlína. Tady někde jsem myslím měl uhlí, to se na to vypalování bude hodit. Tady bylo. O, 16 bloků železa mi zatím postačí. Sakra. To ty liány strašně spletou. Tak. Šup. A už se nám pálí železo. To chce tak ještě jednu pec. Takže jo, jak budu mít dost dřeva? Já vím, že jsem měl. Ale umřel jsem. No, tak si postavíme nový a lepší dům. A proto teď jdeme na dřevo. Tenhle nízoučkej stromek vypadá dobře. Tak z tohohle určitě budu mít dost dřeva. Takže jo, co si uděláme? Rozhodně nový krumpáč. No. A když už máme tolik železa,
A těch 6 si dám do truhly. Já vím, pro někoho je to plýtvání, ale pro mě ne. Já jsem ty torče měl, sakreš. Tak já vždycky zapomenu stopovat čas. Zrovna když si seženu stopky, tam tadada, zapomenu je zapnout. Tady taky něco by mohlo být. Železo, heleme se. Tak teď už vím, že si můžeme udělat rovnou kalhoty. Hele. Vodní podzemní jezírko. Hustý. Sklep. Takže já si jdu udělat kalhoty. A na ně myslím potřebuju 7. A tak máme dřevo, uděláme si uhlí. Já vím, splaně, jak by to bylo výhodnější. Už jsem se lekl, že jsem si dělal jako dežot zbytečně chyblíky ze cenného železa. Jo, potřebuji na to 7. Sakryš. Aga, to by mohlo jako na výzbroj stačit. Tak už začíná moc, tak půjdeme vzhůru na frišery. Takže mám levitující koruny. Mrknu se na obtížnost, normál a hurá na frišery. Myslím, že luk už máme, nebo nemáme, teďka nevím. Pokud máme, no stejně bych si dřív udělal prut. Tadyk. I když vím, že bezpečnější by bylo zalízt do domečku, tak si uděláme takovou noční výpravu. Ježiši, zase se to strčil do ventilátoru, tu myš. Víte, já mám větřák od počítače, možná jsem to říkal na stole, jsem si ho vytáhl z kompu. A chladím si tím tak v takových letních horkých dnech ruce. Protože se mě příšerně potijou. Už teď mám dost zmaštěnou klávesnici, tak.
Žádný potvory tady nejsou. No, to je jedno. Šup. Hop. Hop. Tady takhle levitující potok. Mám z toho důvodu, že jo. A já jsem si myslel, že to je můj domeček. Byl tam se mi zdálo, nebo tady byl někde Enderman? A dvě malé hvězdičky vedle sebe vypadá jak Enderman oči. Já vím. Fialová a tato. A bílá je velký rozdíl. No tak furt máme noc a rolovat se mi teďka dvakrát nechce. Si dám tyhle věci do truhly. Jo, mám luk. Jo, 4 stringy. Ocelotu je tady chodí celku dost. Takže bych si rád udělal kočičku. Takže teďka nevím, jak se ten blbej prut dělal, tak takhle určitě ne. Vím, že je nějak takhle. Vím, že takhle je nějak luk. Jak se jenom ten blbej prut dělal? Byl nějak sakryš. Já fakt nevím, takže ryby nebudou. Mně ještě něco napadlo. Jo, prut. Pic. Ulovíme si stone. Pic. Trochu si neulovíme. Tak schválně si uloví něco v tomhle. Tak vlastně ho jde lovit v každé vodě. Jenom chce čekat. Čeká, to se snad. Zkusím něco většího. A už máme rybu. Už to rychle. To se snad pokaždé tam někde zachytí. Další rybičko, kde jsi? Tady je. 2 ryby to zatím stačí. Další lovení až někdy jindy. No, já podle mě nový dům stavět nemusím.
Ještě napište do komentářů, jestli mám postavit nový dům nebo nemám. Vím, že první díl měl 40 zhlédnutí a druhý má, myslím, nějak tak 17, nevím kolik. Tak čau čau a uvidíme se u dalšího dílu.